Třetí piče To... Jo, hupsej, vole, Aček. Se sadili, vole, že se spolu budou kousat, vole, když... Počkej, tam byla macina ještě nějaká. Jo, a když nějak ta gorila, vole. Jo, jasně, taková to. Tak se, vole, taková tak se sadili o to, že oni se taky vykousnou, piče, Aček. Fuck you, motherfucker! Come to hell, you fucking bitch! Fuck you! Jo, dobře, hoši. No a prostě se kousali, ne? Ty pičo. Tak to jdi dohodem. Taky. Můžete? Chceš napít? No, já už jsem žvěkačku. Jo. Jižní svah. Že jo? Jílovitá půda. Pěkný Buď nebe. za toho tady ještě nemáme. Jílovitá půda. Tady napsali z kvartír, vole. I predátora tady máme, vole. Jasný, vole. Tady se taky něco hemží, vole. A máš to s bleskem? Já to natáčím. Už je to.